Kdo to je a co dělá Bin Salman, který koupil Newcastle? V dnešním videu si trochu odhalíme jeho osobu. Ti, kteří z vás sledují naše podcasty, tak už jste ve středu mohli slyšet více než hodinový podcast právě o Newcastlu. Odkaz je v popisku, případně na YouTube účtu Fotbal Podcast. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň pokud byste chtěli video o Newcastlu a jejich možných posilách, tak napište do komentářů hashtag Chceme posily Newcastlu. Zároveň se chci zeptat, jaký je váš názor na nového majitele Newcastlu. Vnímáte ho spíše negativně nebo pozitivně? Dejte mi to vědět do komentářů, ale teďka už si ho představit. Mohamed bin Salman je mužem, který koupil Newcastle a chce z něj udělat nový velkoklub. Je to projekt, ze kterého by měl vzniknout druhý Manchester City, Chelsea nebo Paříž. Každopádně je mu pouze 34 let a v červnu roku 2017 byl jmenován korunním princem Saudské Arábie. Zároveň je také ministrem obrany, kterým se stal už ve 29 letech, což z něj dělá nejmladšího ministra obrany na světě. Zároveň dostal chválu od lidí z Evropy za to, že se postaral o zákaz řízení pro ženy, což je něco, co už jsme říkali ve středečním podcastu, tak tady bych to chtěl jenom uvést na pravou míru. Bin Salman není způsobilý za to, že ženy v Saudské Arábii nemohly řídit auto, ale naopak se postaral o zrušení tohle zákazu. Jo, takže jenom, aby jsme to uvedli na pravou míru. Na druhou stranu s ním ale určitě není všechno jenom pozitivní. Naopak byl dokonce kritizován za pokračování války v sousedním Jemenu, který rozpoutal také spory s Katarem. Dokonce se ozývaly hlasy, že by měl být odebrán ze své funkce korunního prince poté, co byl záhadně zabit novinář a vrchní kritik vlády v Saudské Arábii byl zabit v roce 2018 v Istanbulu a nikdy se sice nezjistilo, kdo to měl na svědomí, ale dlouhou dobu se ukazovalo, že to celé zařídil a objednal Mohamed bin Salman. Nicméně oficiální potvrzení nikde nemáme, těžko říct. Celé to teda zůstalo pouze u spekulací a domněnek bez oficiálního rozhodnutí. Celkově je okolo jeho jména spoustu nejasností, dokonce i spojených s terorismem, ale vzhledem k obrovskému vlivu, se spoustu věcí vůbec nerozvíme, protože jednak se o tom novináři bojí mluvit a když už to udělají, můžou dopadnout hodně špatně. Takže tím nechci říct, že se něco podobného děje, ale chápete to. Se, může se to dít a víme, že když má někdo takhle velký vliv, tak není úplně jednoduchý o něm nějakým způsobem mluvit, protože pak můžete dopadnout hodně špatně. Nicméně, jak to bývá, není to úplně zase tak jednostranný. Na jednu stranu je pravda, že měl hodně usnadněnou situaci a život mu ke spoustě věcem díky vlivu jeho rodiny pomohl, ale na druhou stranu po finanční stránce určitě víco dělá a finančně zemi pomohl růst stále výše a vydělávat čím dál více peněz. Zároveň měl velký podíl na omezení korupce, když zatknul několik vlivných a bohatých lidí v Soudské Arábii. <laughs> Znova, můžeme jenom spekulovat, jak moc tímhle tahem chtěl udělat zemi čistou a spravedlivou, nebo jestli se jednalo pouze o tah, kterým se sadil potenciální konkurenty v budoucích biznisech. To se dneska už nedozvíme, ale vzhledem k tomu, že se jednalo o lidi namočené v korupci, tak za to dostal pochvalu nejenom doma v Soudské Arábii, ale také v zahraničí. To, že má ale Mohamed bin Salman opravdu hodně peněz, ukázala i jedna aukce, kde se dražil obraz Leonarda da Vinciho. Finální cena, za kterou ho koupil, byla 405 milionů dolarů za jeden jediný obraz. Naprosto šílená cena, a zároveň se jednalo o nejdražší obraz v jakékoliv aukci na světě. Bin Salman si tedy možná připlatil o několik milionů dolarů více, aby si mohl říct, že má nejdražší obraz na světě. Tomu se říká luxus. A i proto si můžete být jistí, že peněz na přestupy bude mít opravdu dostatek. Pouze je potřeba myslet na to, že ve fotbale existuje finanční fair play, takže si nebudete moc koupit úplně koho byste chtěli. Co byste si za takýhle peníze ale koupili vy? Zajímá mě nějaké vaše šílené nápady, co byste chtěli a co byste si za to pořídili. Dejte mi to vědět do komentářů. Jeho majetek se odhaduje na 320 miliard liber, absolutně šílený číslo a zároveň by měl být desetkrát bohatší, než majitel Manchester City. Každopádně 100% se nestane, abych to řekl hned na začátku, že by do klubu přišli hráči jako Mbappé nebo jemu podobný opravdu jako ty největší světové hvězdy. Zkrátka to nedovolí finanční fair play. Kluby si teď musí vydělávat na své fungování díky komerčním spoluprácím, výsledkům na hřišti a také díky televizním právům. S jistotou můžeme říct, že tohle všechno půjde v Newcastle nahoru. O klub bude větší zájem, takže porostou sponzorské smlouvy. Zkrátka pro ten růst je tady obrovský, obrovský prostor. Stačí se podívat, že v roce 2007 byl roční příjem z marketingových aktivit Newcastle 29 milionů euro, ale během deseti let se to nějak neposunulo a v roce 2019 dokonce částka ještě o 1 milion spadla a měli 28 milionů euro ročně z marketingových aktivit. Tady vidíme, že za 10 let se nějak extra neposunuli, ale je potřeba říct, že tehdy byl Newcastle na vrcholu, zatímco v posledních letech bojuje o záchranu. Nicméně, pro srovnání, abyste to trochu víc pochopili, takový Manchester United za stejnou dobu zvedl své zisky z marketingových aktivit ze 62 milionů euro ročně na 281 milionů euro. Takže můžeme vidět, že tady je určitě velký prostor pro nárůst. A spoustu z vás si to pamatovat nebude, protože rok 1999 jsem nezažil pořádně ani já, bylo mi tehdy pět let, ale Newcastle byl tehdy na páté místě na světě, co se týče příjmu z marketingových aktivit. Ročně si přišli na více nejslyšných 51 milionů euro a nezapomínejme na to, že to bylo 21 let zpátky, takže obrovský, naprosto šílený peníze z marketingových aktivit a byli třeba před takovýma gigantama, jakým byla Barcelona, AC Milan nebo Liverpool a všechny tyhle tři týmy byly na vrcholu, byly tehdy, prostě patřili k tomu úplně nejlepšímu, co světový fotbal nabízel. Všechno prostě naprosto světový týmy. Můžeme tedy s klidem říct, že Newcastle je spící gigant, kterého by chtěl nový majitel ze Saudské Arábie probudit k životu. Celou problematiku a směr, jakým by se Newcastle mohl vydat, jsme už řešili v podcastu, kde jsme to rozebrali fakt jako hodně do detailu. Myslím si, že se to zase povedlo, bylo to super, hodně informativní. Ale jednu věc, kterou jsem tam nezmínil, je investování do infrastruktury. Jasně, Mbappého ani Ronalda nebudou moc koupit, přestavba kádru bude muset být postupná, ale co finanční fair play nějak nezahrnuje, je investování do stadionu, tréninkového centra, případně akademie pro mládež. Zde není žádný omezený budget, kolik můžou investovat. A pokud se podíváme na finanční možnosti, které Bin Salman má, tak bych v jeho případě cílil na to, aby měl nejlepší vybavení na světě. Ať už se bavíme o mládeži nebo tréninkovém centru prvního týmu, zde můžou investovat obrovské peníze a díky tomu klubu pomoct z dlouhodobého hlediska. Na stejnou bych nesahal, přece jenom je v něm historie a byl by to příliš velký zásah, se kterým by fanoušci určitě nesouhlasili, ale investování do tréninkových prostor může být naprosto klíčové. Lepší podmínky pro hráče v akademii můžou znamenat větší příliv fotbalových talentů a zařízení světlé budoucnosti, jak to momentálně dělá Manchester City. Když to trochu přeženu, tak vzhledem k tomu, že prakticky nebudou mít finanční limit, tak se dá postavit skoro vlastní město, který bude jakoby tréninkový hřiště, co se týče spoustu tréninkových hřišť, posiloven a celkově obrovský komplex, který bude nejlepší, největší, nejluxusnější a nejhezčí na světě a pojme to všechno přes vlastní bazény, posilovny, hřiště, technické místnosti, kanceláře, vnitřní hřiště, sauny, výřivky a takhle bych mohl pokračovat dále a dále. Těch věcí, které se tam dá zařídit, je hrozně moc a ve finále potom, když budou chtít někam odjet, tak ani nebudou muset, protože fakt můžete udělat si prakticky vlastní město. Jasně, bude to složitý, co se týče pracovních povolení a tak dále, ale je to možný a pokud nemáte finanční limit, je to stoprocentně možný. A tohle je cesta, kterou já osobně bych šel. Samozřejmě, v podcastu jsem mluvil o tom, že je hrozně důležitý, aby se soustředili na trenérský personál, hlavního trenéra, to bude klíčový a naprosto nejdůležitější bude výběr sportovního ředitele aby to šlo zkrátka správným směrem, ale v momentě, kdy tyhle věci budete mít zařízený, což je pro mě to naprosto nejdůležitější a to naprosto klíčový, trenér a sportovní ředitel budou dvě nejvíc rozhodující osoby v klubu, co se týče sportovního úseku samozřejmě. Ale potom, v momentě, kdy tohle budete mít vyřešený, tak bych se právě přesunul na tu infrastrukturu, protože oni by tím i dokázali, že se nejedná o žádný krátkodobý plán a hračku boháčů ze Saudské Arábie. Zkrátka ukázali by, že do budoucna to myslí opravdu opravdu vážně a i díky tomu by mohli nalákat třeba kvalitativně lepší fotbalisty, než na který by momentálně mohli mít. A může to zkrátka některý hráče přesvědčit, že to opravdu myslí vážně a kvůli tomu tam i půjdou. Tohle by byl teda můj plán, ale můžete mi do komentářů napsat i vaši variantu, co si myslíte, že by pro majitele Newcastle bylo ideální. Dejte mi to vidět do komentářů. Jinak co se týče trenéra celkového fungování klubu a srovnání s Chelsea nebo Manchesterem City, tak to najdete v našem hodinovém podcastu, odkaz na ní máte v popisku pod videem, jak jsem říkal, vyšel už ve středu. Stejně tak tam máte naši uzavřenou skupinu, kde hrajeme fotbalového manažera a minulý týden jsme dokonce streamovali manažera třikrát, jednak s velkým hrajem Lipsko a Dortmund, Vilko Lipsko, já Dortmund, takže hrajeme proti sobě, zároveň Francie a Anglie taky proti sobě v jednom manažerovi a plus já ještě na osobním, nebo hraju ještě jednoho manažera, kde mám osobní kariéru za Bormout, takže tam streamu zase za ně. Takže zkrátka nudit se v tom týdnu jako určitě nebudete. Podpořit nás můžete i nákupem fotbalového merče. Odkaz na všechno máte v popisku, mrkněte do popisku, je tam všechno. A pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.